Česká televize uvádí animovaný seriál Nejkrásnější pohádky. Lapač snů. Před dávnými časy, když byl svět ještě mladý, žila stará moudrá žena jménem Wakanda. Ve svém kmeni platila za nejlepší tkadlinu a každý den pro svou rodinu tkala a šila. Při práci pozorovala pavouka, který si poklidně spřádal pavučinu u okna jejího domu. Wakandu těšilo, že jsou oba svým způsobem tkalci. Pavouk každý den napravoval škody, které síť utrpěla přes noc. Pochytal spoustu much a komárů, kteří se snažili vniknout do obydlí. Chránil tak Wakandinu rodinu a ta ho proto považovala za jejich přítele. Nikdo jiný z rodiny si pavouka příliš nevšímal. Kromě Wakandina vnuka Enapeje. Pohled na pavouka mu hodně vadil. Co je to za hloupé zvíře? Jeden den si upřede síť, druhý den znovu a další zase, to nedává smysl. Pavouk nemá na výběr, je to jeho život. Enapej se ušklíbl. Kdo by chtěl být pavoukem? To je taková nuda. Pavouk má ubohý život. Jednoho rána si Wakanda povšimla, že má pavouk v zámotku vajíčka. Bude mít brzy mláďata. Doufala, že odejdou a budou chránit i další rodiny. Odešla ven, aby donesla vodu. Enapej mezitím vklouzl dovnitř. Na tuhle příležitost čekal. Už měl dost toho, jak ten hloupý pavouk donekonečna spřádá svoje sítě. Udělá tomu přítrž. Vzal do ruky botu, ale ve chvíli, kdy se napřáhl, aby pavouka zabil, vrátila se Wakanda a zadržela ho. Ne, Enapeji, neubližuj mu. Ale proč ne? Je to jenom pavouk. Proč ho tak chráníš? Moudrá žena chvíli přemýšlela a pak se usmála. Protože je úplně stejný jako já. Enapej tomu nerozuměl. Je jako pavouk? Co tím myslela? Chlapec babičce ustoupil. Když chtěla nechat pavouka žít, ať si ho má. Slíbil, že už ho nechá na pokoji. Wakandě se ulevilo, že přišla včas. Pavoukovi se omluvila. Prosím, odpust mému vnukovi, je mladý. Jednoho dne to pochopí. Tu noc se z vajíček vylíhla mláďata. Vítr sebral houf pavoučku a odnesl ho pryč. Pavoučci vylétli oknem do světa, aby tam žili své životy, jak to ostatně musí udělat všechny děti. Ráno se Wakanda vzbudila a podívala se, jestli je pavouk na svém místě. Když zjistila, že je stále u okna, měla radost. Děti byly pryč, ale on byl stále tady. Znovu si spřádal svou síť a opravoval škody z předešlé noci. Náhle pavouk přestal a přiblížil se ke stařence. Děkuji, že jsi ochránila mé děti před vnukem. Wakandě chvíli trvalo, než jí došlo, že promluvil pavouk. Překvapeně vykřikla. Tak ty mluvíš? Mluvím, ale jen s těmi, kteří naslouchají. Dám ti dárek za to, že jsi mě zachránila. To nemusíš, pavoučku. Obdivuji tě, jak krásně spřádáš sítě. To mi úplně stačí. Líbí se ti moje sítě? Tak to bude můj dárek. Upředu ti síť, jakou svět neviděl. A pavouk se dal do práce. Upředl u okna síť, která se třpitila, jako by byla z ryzího stříbra. Začal od kraje a pokračoval směrem do středu. Celou dobu promlouval k Wakandě. Dívej se, jak pracuji. Tahle síť je lapač snů. Dobré sny a myšlenky se v ní zachytí a zůstanou s tebou na pořád. Ale zlé sny a myšlenky sítí projdou a už nikdy se nevrátí. V tu noc chránila spánek Wakandiny rodiny magická stříbrná síť v okně. Hedvábná vlákna se lehce pohupovala ve vánku a prosévala jejich sny. Všechno zlé a ošklivé odešlo ven do noci, ale všechno dobré a krásné se zachytilo do sítě. Od té doby žila Wakanda se svou rodinou šťastný a pokojný život, vedený myšlenkami, které se zachytily do pavoučího lapače snů. Vyrobila Česká televize v roce 2016.